Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude opět líčící, ale s jednou speciální paletkou. Koupila jsem si na Notinu tuhle paletku. Tada! Od Berryem, je to limited edition 40 stínová paletka. A tuhle paletku udělali ke 40. výročí nebo ke 40. narozeninám Berryem. Teď mi to nejde vytáhnout už. A ta paletka je úplně naprosto skvostná. Ještě jsem do ní nesahala. Takže to bude first impression. Ale já když jsem tuhle paletku viděla u tedy Makeup Tutorials, tak jsem si šla okamžitě objednat, protože do téhle paletky jsem se fakt zamilovala na první pohled a něco společného s tím vymyslíme a ještě přemýšlím, že bych možná udělala víc looků, ale nevím, jestli se mi bude chtít. Každopádně něco prostě z tohohle krásného vytvoříme, asi se budeme věnovat těm barvičkám, protože miluju barvičky, takže uvidíme, co dneska společně vymyslíme, ale moc se na to těším. A zároveň bych chtěla přivítat všechny nové sledující. Děkuji moc za to, že odbíráte můj kanál. A pokud mě chcete podpořit, tak určitě nezapomeňte dát like na tohle video, napsat nějaký milý komentář. A my se můžeme vrhnout do toho. Jinak je asi 11 večer, možná už půlnoc, nevím, nemám u sebe telefon, ani hodinky, nic, ale mám čas na to natáčet, takže honem do toho, abych pro vás měla pravidelně videa, aby vycházela nějak pravidelně, protože teď to bylo jako hodně nepravidelný, což mě na jednu stránku štve, ale tím, že chodím do práce, tak prostě to někdy to prostě nejde. Já si dávám Laneige Sleeping Mask, tohle je Lip Treatment Balm. To jsem dostala k nákupu na dny Mariano, co byly v Sephoře. Ten balzám je úplně skvělý, on tak jako lehce štípká a je úplně skvělý. No, rty mám hydratovaný a asi jdeme rovnou na pleť. Já budu používat Honey Yumi Up, v tomhle videu budu používat převážně drogerku. Nechci tady používat nic jako high-end, protože Berryem není úplně jako drahá kosmetika. Je právě hodně levná, hodně cenově dostupná. A tahle paletka, že jsem na ní využila 15% slevový kód, takže mi vyšla na nějakých 700 jsem platila i s dopravou. Což je skvělá cena za takhle velkou paletku. To je úžasný. Ale já si dám prvně bázi a dám si teda tady tohle z toho Honey Yumi Up, já už to mám úplně zbytek. Úplně zbyteček, ale už mám za sobě novou. Protože tohle to bázi já naprosto úplně miluju. Jinak co říkáte tomu bílému pozadí? To není bílý pozadí, to je normálně bílá zeď. Ale mě ta černá prostě přišla jako černá a moc jako tmavá. Moc taková, nevím. A i když je tohle teda normální obyčejná bílá zeď, tak mě to přijde daleko lepší, daleko líp to jako, nevím. Je to prostě lepší, schválně budete vidět do komentářů, jaký to pozadí se vám líbilo víc, asi stejně chci kupovat nový, takže tohle je aspoň důvod si koupit nový, abych prostě neměla holo zeď. Nebo tam zkusím nalepit nějakou tapetu nebo něco. Jinak tohle není spolupráce, tu paletku jsem si koupila normálně sama za své peníze. A něco s tady tímhle vymyslím, ale tohle je fakt jako paletka, u který když jsem uviděla, tak jsem si prostě řekla, že tu paletku potřebuju. Já to rychle jako zapracuju tu bázi. Já si ještě rychle udělám obočko a budu používat kombinaci 24 Hour Brow Setter od Benefitu, fixačního gelu a novinku, kterou jsem si koupila, tak je tady tahle tuška Microfilling Pen a je to vlastně tuštička, která má takhle ty tři hroty. A to je tak úžasná věc, pokud prostě se vám nějak jako nechce crcat,
s tím obočím, tak je to úplně, úplně pecka. Jako první, co si beru, tak je Catrice Camouflage Cream, je to vlastně tady tenhle ten korektor, určitě ho všichni znáte, prostě stojí pár kaček, mají ho všude. A je to něco podobného, jako má NARS, ten v kalíšku taky ten korektor, prostě na nedokonalosti. A tohle je taky skvělý. Takže si beru štětec, já si vezmu tady tuhle dvojku od Sephora Collection. A protože prostě tady takhle na ty bradě a na tom horním rtu mám nějaký nedokonalosti, tak jenom tím korektorem prostě zaťupkám. Zakryju to. Nevím co mám s tou bradou. Jinak já jsem si všimla, že vy máte radši to levnější, to drogerkové líčení, než tu high-endovou kosmetiku. Což mě na jednu stránku mrzí, protože mně přijde, že s tou drogerkovou, že s tím drogerkovým líčením, že s tím jako točí každý a přece jenom s tou high-endovou kosmetikou moc lidí jakoby netočí ty videa, což je škoda, protože zase na jednu stránku aspoň víte, jestli se ta high-endová kosmetika vyplatí nebo nevyplatí a chápu, že pro vás je daleko jako příjemnější prostě zaplatit 150 korun za make-up než třeba 700, 1500, 2000. Ale já se třeba ráda koukám na videa prostě, kde někdo zkouší nevím, třeba Pat McGrath, když někdo zkouší věci, které třeba ještě nemám, nebo kosmetik, která se u nás sehnat nedá, tak třeba na to se ráda koukám, aby to nebylo prostě ohraný, protože třeba teďkom já se snažím asi už 3 týdny sehnat tu Caviar Gauche od Catrice a prostě marně. Asi mi ta paletka není jako souzená. Každopádně mám jiný paletky, se kterýma pro vás chystám nějaký tutoriál, nějaký prostě video, které jsou opět high-endový, které jsou ze Sephory a moc se na to těším, protože to jsou prostě paletky, kterým já nevím, jestli chápete to, co vám chci říct. Ale když někdo prostě se líčí s kosmetikou, kterou třeba já nemám, tak se na to ráda mrknu, abych věděla, jestli to stojí za to pořízení, nebo jestli za to nestojí. Mám tady třeba tu novou Anastasia Beverly Hills paletku. Ty jsi na mě přišel podívat. Udělej ahoj. Počkej. Děj, ahoj. Vytrž, co děláš? Co jsem chtěla říct, takže mám tady třeba tady tuhle novou Anastasii, na kterou se strašně těším, ještě jsem do ní nesáhla. Nebo tady mám, to se bude líbit Daily Glow. Mám tady tuhle Wild Jaguar Huda Beauty. Teď si nejsem jistá, jestli nahoru nemáš i ty. Ale to je prostě taky paletka, do které jsem jako ještě nesáhla, jenom je svočla. Nádherná prostě paletka. A pokud sledujete můj Instagram, tak víte, že jsem si pořídila Norvínu 6. Takže s touhle s tou paletkou taky bude video, jenom prostě mně přijde jako, že vás to poslední dobou nějak ne, že jako nebaví, ale že mi jako nedáváte tu zpětnou vazbu, tak pokud se vám třeba něco nelíbí, tak mi to klidně napište, abych to napravila, abych to změnila, aby ty videa byly i vám užitečný a aby jsme všichni byli spokojení. Tam jsem ho dala. Beru si teda make-up, bude to True Skin a Hydrating Foundation od Catrice 020 Warm Beige. Tady tenhle ten, určitě jste ho v drogerce zaznamenali, žádná novinka to úplně není. Ale zároveň prostě chci použít nějakou jako levnější
levnější kosmetiku prostě z drogerky, co se ženete v drogerce. Tuhle paletku jsem teda kupovala na Notinu, ještě s 15% slevou, myslím si, že to tam jako ještě platí, ale nevím, kdy vyjde tohle video, takže nevím, buď to ještě bude platit, nebo to platit nebude. Každopádně já si teda udělám takhle, nebo začnu teda make-upem, ale nevím, jestli mě úplně, ještě to zasadlíme korektorem. Co? A nanáším ho teda takhle houbičkou. Tady tenhle ten make-up je velmi příjemný. Fakt je krásný. Krásně vypadá na ty pleti, hlavně i jako vydrží. A pokud bych měla třeba vyzvihnout nějaký make-up z drogerky, tak je to právě tady tenhle ten od Catrice. Protože fakt na té pleti vypadá krásně. Nádherný. Já jsem se bála toho odstínu, že mám 20. A to je docela dobrý, no, přijde mi to fajn. Myslím, že bude takové jako tmavší, ale vypadá to hodně dobře. Teď si vezmu korektor a beru si Instant Anti-Age Eraser Multi-Use Concealer, tady tenhle ten s tou houbičkou. Mám ho v odstínu 01 Light, tak aspoň to trošičku zesvětlíme. Dopředu. Tady takhle nahoru. Trošičku na čelo vždycky dávám, na nos, na bradu a takhle nad horní rad. A to je ten můj dubák. Opět si na to beru houbičku, rychle to zapracuju houbičkou. Já budu používat můj oblíbený X1 Cosmetics Pure Crush Mineral Powder Foundation. Viděli jste ho v minulém videu, teď uvidíte znovu, ale to je asi jako nejlevnější putr, který mám. A beru se na něho klasický štětec, zapudruju si okolí pod očima a zapudruju se prostě celá. Pudr zase opět takhle vklepávám, aby mi krásně zmatnil ten obličej. A beru si Cheek Lover All Infused Blush, taky jste ho už mohli vidět, ale k tomuhle líčení se to bude určitě hodit, protože je to úplně nádherný. Takže si beru nějaký štětec na tvářenku a jdem jim naníst na obličej. Ty pleti. Teď si beru od L'Orealu Bronze to Paradise, tady tenhle ten, a s tím si zahřeju, vykonturuju obličej. Beru si na to můj oblíbený Real Techniques. Pokud chcete, aby ten obličej vypadal opáleně, tak naneste i takhle na vršek nosu a ono to prostě bude vypadat, že jste opálený. Vypadá to úplně nádherně. Mrkněte se, ta pleť vypadá úplně nádherně, já z toho mám radost. Já z toho mám fakt radost, z toho make-upu. A jako rozjasňovač budu používat tady tenhle ten Iconic Glow, taky od L'Orealu. A je to takový úplně jako lehonký rozjasňovač, který se leskne tak jako do růžova trošičku. Taky vypadá úplně bomba na té pleti. Je úplně lehonký, takže zase pro někoho, kdo nemá rád nějaký jako silný rozjasňovače, což vy víte, že já můžu, ale prostě ne každému se to líbí, tak tohle je pecka. Samozřejmě já to přeháním, ale dá se na nic úplně jemně už co. Voilà, hotovo. Nic víc tam dávat nebudeme. A tohle je opravdu jako pecka. Jako ještě si dát dřesinku a můžu normálně jít, protože tohle je úplně boží. To je fakt nádhera. No a my se přesouváme na ty oči.
Schválně mi napište teďku do komentářů, jestli víte, jaký první produkt nebo jaké první produkty Berry M ve své kolekci měla. Protože jsem si o tom taky něco četla a jestli schválně víte, tak Berry M mělo jako první ve své sbírce barevné laky na nechty. A pokud se nepletu, tak to prodával doma. Prostě doma prodával laky na nechty. I takhle začíná biznis a dostali jsme se až semka, slaví 40 let, takže všechno nejlepší, Berry M, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, dalších krásných 40 let a my se jdeme vrhnout na tu paletku. No a já přemýšlím, co s tou paletkou vymyslíme, jak když se na ní tak koukám, tak mě prostě uchvátily ty tyrkysový, ty zelený, takže bychom dneska udělali něco žlutou, zelenou, modrýho třeba. Protože ta paletka fakt jako nádherná a dneska určitě jako nevyzkoušíme všechny stíny, ale asi se budeme držet toho barevnějšího portfolia, to znamená, že jdeme na to. Já začínám tady jako, nebo budu začínat jako prvním stínem stínem Angels. A je to takovej žlutej. Tady tenhle staň. Takže si beru na štětec a uvidíme, jaká bude. Vidíte to? Tak to je pecka. Jako jak ty stíny jsou pigmentovaný, to je úplně nádhera. A jinak jak víte, tak Berry M nemá zrcátka ve svých paletkách a to proto, aby ty paletky byly recyklovatelné, aby ty paletky, když je vypotřebujete, tak aby ty paletky prostě se snadno zrecyklovaly. My jdeme na to. To není špatný. To vůbec není špatný. To je hodně dobrý. Jako na to, že je to žlutý stín, který prostě je těžký vyrobit. Tak je to hodně dobrý. A jenom chci říct, že nemám žádnou bázi, jediný co mám, tak mám prostě make-up s korektorem na tom víčku, jen tak jako houbičkou nanesený. Takže nějak těm stínům jako extra nepomáhám. Ale na to, že takhle sahám do prvního stínu, tak je to pecka. Tak, beru si druhou stranu toho štětce. A hnedka za to budu dávat odstín Jenny, nevím, netuším, tady tamhle ten zelený, hnedka tady tenhle ten. Ten stín je takový jako saténový, není úplně jako matný, ale ta pigmentace je taky jako úžasná. Tohle je teda třpitivej, nebo saténový se třpitkama. S takovým jako šínem, lehkým, větším. Bereme si nějaký blendák a hnedka vedle toho sahám do takové jako limetkové mint. Dávám ho hnedka za to. Wow. Sahám ještě do té žluté a dám ještě tady takhle dopředu, abychom to propojili. Beru si od Steen International, což je taková temně modrá. A dávám ji hnedka za tu mint. Oh. Ježiš, to je úplně bezvadně pigmentovaný. Stačí do toho fakt jenom jako lehce sáhnout a ono to prostě maluje samo.
prostě jsem do toho jenom jednou ťukala, ale je to úplně takhle báječně pigmentovaný, to je úplně super. Beru si bílej odstín, který se jmenuje 1982. A dávám ho pod obočí, to bílá. Zase to končí u modrý. Minulý video jsme měli modrý, teď ho máme opět modrý. Ale to vůbec nevadí. Já přemýšlím ještě, že sahnem ještě do nějaký barvičky. A přemýšlím jako do který, aby to hezky bylo jako do kontrastu. A nevím. Máme tam růžovou, takže bychom sahli do nějaký třeba fialkový. Beru si nějaký pencil brush a beru si tady odstín berry. A uvidíme, jak se mi to bude líbit. A dávám ho teda na spodní linku. Taky nádherně pigmentovaný stín. A hnedka v zápětí beru odstín Velvet, která je taková jako víc fialová. No a beru si prstík a mně se strašně líbí odstín Jamie. A dám ho na tu zelenou. A ještě si vezmu odstín Wake Up, což je taková jako temnější a tu dám vlastně hnedka za to. Nějak by to teda zatím vypadalo. A blížíme se do zdárného konce a já si jako poslední stín, který dám do vnitřního koutku, tak si vezmu odstín Birthday, což je tady ten druhý hnedka pod tím bílý. Takže si vezmu nějaký úplně maličkatý štětec a dám tam odstín Birthday. No a takhle nějak bychom to měli hotový. Já dám řasenku. Řasy dávat nebudeme. A já budu míchat. Míchat. První si vezmu tady tuhle tu řasenku. Volume Million Lashes od L'Oreal. A potom si vezmu ještě od L'Orealu Lash Paradise, tady tuhle tu. Tady tohle s tou si řasy hezky pročišu, tady tohle s tou zahustím, takže jsem hnedka tady. Takhle nějak by to teda vypadalo s hotovýma řasama, nám nezbývá nic jiného než šerty a na to si beru tady tohle s tou Super Stay Matte Ink od Maybelline v odstínu 175. Nebudu si dávat konturku, prostě si tam na prasáka dám rtinku. A máme to hotový. Byl to docela rychlej look, bych řekla. A doufám při stříhání, že to bude rychlý. Ale na tomhle fakt jako nic těžkýho není. Prostě jsme tam dali třeba barvesníka, jsme to armady a bylo hotovo. Tadle paletka je dokonalá. Fakt je dokonalá, je krásně pigmentovaná, schválně. Vyzkoušeli jsme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vyzkoušeli jsme 9 stínů ze 40, což je 10 s tou bílou, 10. Vyzkoušeli jsme 10 stínů, paletka, ty matné stíny teda docela prášejí trošičku, ale když s tím jako pracujete, tak je to v pohodě, nějak to jako neopadává pod oko, fakt to vypadá krásně, to líčení. Ta paletka je prostě nádherná, je prostě skvostná a určitě si s ní ještě uděláme někdy potom při nějakým kecacím líčení nějaký ještě jiný look, protože si to tato paletka určitě zaslouží. No a tohle bude všechno pro dnešní video. Já doufám, že jste si video užili. Použila jsem tady zase nějakou drogerkovou kosmetiku, tak doufám, že se vám to líbí, když tak mi dejte vidět do komentáře, jestli máte radši drogerkové líčení nebo levnější líčení, nebo to dražší, protože já teď tady zase mám spoustu paletek z high-end, něco od Huda, mám tady něco od Anastasia Beverly Hills, takže pro vás chystám další paletkový videa. Co mám nový, nějaké líčení, tak mi schválně dejte do komentářů vidět, jestli se vám líbí radši ty high-endový nebo ty levnější. A tohle teda bude
všechno pro dnešní video. Určitě nezapomeňte dát like, komentář, aby jsme podpořili algoritmus YouTube. No a mějte se krásně. Ahoj!